pro mne z té doby první republiky je velmi významné trojí. Jednak je to demokracie, potom filozofie humanity a pak náboženská svoboda. Masaryk chápal dějiny jako zápas demokracie s autoritářskými režimy. A vlastně v prostoru, kde dříve nic takového nebylo, se budoval a utvářel demokratický stát podle typu západní demokracie. Co se týká filozofie humanity, to je skutečně hluboká, silná myšlenka, kterou Masaryk nesl a znamená, že lidská osobnost má mimořádnou důležitost. Doba první republiky přinesla svobodu politickou, ale i svobodu náboženskou. Všechny církve mohly rozvíjet svoji činnost. Dokladem toho jsou i mnohé stavby, které vznikly v té meziválečné architektuře. A tak bych chtěl říci, že právě toto trojí je tou inspirací v základu našeho státu, ale i měřítkem také naší přítomnosti. V základu našeho státu jsou duchovní tradice, které jsou jednak univerzální, jsou to tradice křesťanské, ale i současně takové svébytné národní tradice. A je to tedy tradice cyrilometodějství, svatováclavská tradice a zejména reformační tradice husitství a českobratrství. A právě Masaryk zdůrazňoval pro tu identitu češství tuto reformační tradici. On velmi se výrazně přihlašoval k Husovi, ale i k husitům a zejména k bratrství a vyzdvihoval osobnost Jana Amose Komenského. A v tom viděl určitou naši národní identitu. Myslím, že v čase, kdy je různé prolínání kultur a různých ideových zápasů, že je potřeba, abychom nejenom třeba tu barokní dobu, která je dnes oceňována, ale viděli i právě tu reformační dobu, dobu české reformace jako důležitou, protože ta měla právě při vzniku státu svůj velký význam. Z těch hodnot bych vybral pravdu, protože s hodnotou pravdy a pravdivosti se v podstatě setkáváme každý den, anebo naopak se s nimi nesetkáváme. Masaryk byl charakteristický tím, že byl velice zaujat pro pravdu, nejenom jako filozof, vědec, jako politik, ale především jako člověk. A v čase politické nesvobody je velice nesnadné říkat pravdu, to, co si člověk myslí a přináší mu to problémy. Ale i v čase, kdy je svoboda, kdy je větší názorová otevřenost, také není jednoduché vždycky říkat pravdu. Protože pravda přináší napětí, pravda přináší výměnu názorů, někdy i určité napětí velké, až třeba nepřátelství. A proto existuje někdy pravda v rozporu se svorností. A proto někdy v zájmu svornosti dobrých vztahů je lépe pravdu neříci. Ale k takové té skutečné svornosti, jednotě, porozumění, nikdy bez té hodnoty pravdivosti nemůžeme dojít.